Ještě co mu je? Hej, co to je? Hej. Jsi dobrý, brácho, jsi dobrý. A co mu je, kámo? Co mu je? Jaký nedýchající. Co mu je, kámo? Co to je? No to ne. Co je? Mu tam měl normálně Ava Max, kámo. Hej, tak pojďte ho, sundejte ho, kámo. Pojďte nějak ho sundejte. Vero, holo, opatrně. Hoši, to chce CDčka. Pořádnou salvu dobré muziky. Dej to sem. Pojď resuscitace. Dej to sem. Zapínej. 3, 2, 1, teď. Nic. Resuscitace má nás. Dávejte, pojďte. Je to slabý. Jo, ty máš ty systémy, pojď, to bude fungovat. Pojď, dávej, dávej. Pojď, žij. Nic, kámo, co s ním. To marný. Koukni na nášivky. Hej, Megadeth. Megadeth. Máš Megadeth? Tady mám. Tak pojď. Obráku, nevzdávej to. 3, 2, 1, teď. Jsi dobrý. Co jsi dělal? Co je? Megadeth. Mám, kde mám mobil? Jaký mobil? Vidíš, co ti to udělalo? Poslouchejte CDčka! Čau, hoši. Čau. Takže Dané, co plánujeme v únoru? Nahrát naše první album a vydat ho i na CDčku. Dané? Uskutečnit tento krok je pro slovenskou kapelu finančně náročnější. Ondra? Skutečně tento krok je pro studentskou kapel finančně náročnější. A rytmická sekce. Takže Dané, pro koho je CDčko zdarma úplně jistý? Pro toho, kdo do naší sbírky přispěje 500 a více korun. Je tomu tak, pokud se daná částka vybere, CDčko zdarma je úplně pro každého. Aha, to je 5. Ne, to nejsou 4!